Zavázaný. Kytelou na zádech a smíšem pět, hezký oči vplakaný. Opuštěný ptáča, plné je zvět, a nic zaledaj neví, co dál. Vyšla teď se ránem a v neděli zpět, zvařím se mu ztratit stál. Děláte se... Ty blbý nebo co? Počkej. Počkej, Nesko. Ty budí se, chce se pojívat? Co? Ne, to není hodně. To fakt, to fakt. Pojď. Ne! Tak ho točí. No, to je počkej, počkej. Nebudu jak malý. Ty jsi tak malý. Počkej. Kde jsi tvoj dírku? No. Ne. Ale ty jsi dostal ze nebuď jak malý. On ji zvládal. Ano, tady jsi nic. Začnu spát. A ten je tady. Já jsem to dělal. Jo. Doma, ale jako... A pak jsme byl vazem šeste, jo? Omotáš to. Rombas. To je poslední? Zatím jo. Bylo by dobrý, kdyby vám stačil. Bylo hodně natáhný, jo. Na trosení a to... Tak nám vezme země kluk,
potom návrh.